Můj rok 2025. A smajlíky, jako tím myslím. Ne. Jako to není žádná pravda, tady to lidičky. No nic. OK. Umřela jsem. OK. Hodnotíme sporty, jako čím to děláme. No jako basketbal 3, baví mě. Hele, 10, nedělala jsem. Jam. 1 zatím. No. Sedí to. Země neznám, podle jakého to hezky vypadá. 7. 10. No, zatím se mi nic nelíbí. OK, takže to nevím. To rozhodně to nevím. Ahoj. Cože? Jdu koukat na telku. Tak čau. OK. Co mám tady dělat, lidičky? Aha. OK, tak tady si toho. Mám raději psa nebo kočku? Kočku. Jablíčko. Tohle mám ráda. OK. Pedro, a mi Pedro, y sama Pedro, y na Felipe. No, tak tohle jako, ne. Barvy, ne, tyhle nemám ráda. Ani jedno. Ach jo, kde mi padne moje oblíbená barva. Napište do komentářů, jakou mám nejradši barvu. Tak pa.